Dobrý den, já mám tady pro vás jedno důležité sdělení. Já už několik let podporuju poradnu Wigwam, což je místo, kam se můžou obrátit rodiny s dětma nebo kdokoliv, kdo ztratil někoho blízkého a hledá způsob, jak se s jeho ztrátou vyrovnat. Ve Wigwamu vám s tím pomůžou. A bylo by skvělé, aby tohleto místo bylo dosažitelné úplně pro všechny, aby mohlo poskytovat co nejvíc pomoci. A proto jsou potřeba peníze. Právě teď v tuhle chvíli probíhá pod nadačním fondem pomoci sbírka. Můžete se podívat na www.nfpomoci.cz. A ta sbírka je skvělá v tom, že je násobená zlatým řezem, takže z každé vaší stovky Vig vám dostane 161 korun 80 halířů. To je dobrý, ne? Tak já bych vás chtěla poprosit, abyste na tu sbírku přispěli, protože to je důležitý, protože to je dobrý a protože to pomáhá. Díky moc.